Čau, já jsem Nathan a já vás vítám u dalšího dílu z Recruitment Playe. Se mnou je tu zase Joker. No, čau tě. A my vás vítáme teda v 11. dílu, kdy budeme pokračovat v Nethermetru. Já v 5. Ve společném. No. A no tak. Já teda budu dělat ty pumpkiny, jo? Dobre, já jdem pokračovat v cestě. Jak jsme se dohodli. No, dohodli jsme se tak a jaký je tvůj kanál? Řekni něco o sobě. Takže já... Čo ja viem, čo som mal zje. Tak kde tě třeba najdeme? Pod jakým jménem na kanálu? Tak ma najdete po normálne Jokerina 51 na YouTube. Odkaz určite dostanete do popisku aj na Nathanov kanál, aj on určite dá môj, takže si tam nájdete popisku to. Dáme vám tam aj facebookové stránky, webové stránky, všetko tam nájdete. A čo som ešte povedal? A co všechno natáčíš na tom svém YouTube kanále? Ja nebudem to prezradzovať, chcem to nechať za to tajnosti a potom to. Rozmýšľam o ďalšej sérii, ktorá sa nebude týkať Minecraftu. Takže a natáčíš i momentálně něco jiného než Minecraft? Je. Momentálne nenatáčim za to nič. Ale rozmýšľam niečo druhé natáčať. Dobré. O tom už vím, ale taky nebudu prozrazovat. Tak, no pokud je to teda ono. Tady už je teda můj tunel, to jste si možná všimli ve videu, kdo se Jokera. Tak to je můj tunel. Odkud jsme vlastně v jeho díle pokračovali až tamhle někam to. Až někam tamhle daleko. No. A mně za chvíli jdou pumpkiny, hle. Tak potom ich budem ja dorábať. Čo momentálne nemám, lebo som viac nezehnal. Musím si spraviť automatickú farmu, ktorú budeme spoločnom dieli robiť. Lákom, 7 možno. Neviem, možno v 6 dieli. A u mě je to. Já taky budu to robit u sebe. A nebudu prozrazovat kdy, ale bude to hodně to. Hodně za krátkou dobu. No a podobné. Vychází? Jo. Dobrý. Už jsem úplně lektor, že to dělám špatně. A v pohodě. Já bych se asi sám sebe bych se nepřekvapil. To sa mi tak včera stalo, no prečerom, keď som to robil tie pumpkiny tam, no tak som si preklikol som sa o jeden blok a som to musel celé prekopávať. No tak. Tak. Ten nedrvek, to byla střecha, ne? Jo, tam je, jo, jasně, tady jsou ty slaby, v pohodě. A mě jakmile dojdou pumpkiny, tak si přenesu za tebou a půjdu pokračovat ve stěnách. Tady pigmen, odstačíme. Ty to taky natáčíš? Jo, já to natáčím. Tak jestli se mi to povede, tak tam dám tvůj pohled. A to bude legrace zase to někam uploadovat, viď, Joker? Jo, ty 3 dny, alebo koľko to zase bude. Právě. Pokúsim sa to dneska ešte zrenderovať a hodiť už. Začať na YouTube. Lebo ja už mám aj miniatúru nachystanú k 5. dielu, takže nebudem sa babrať s tým už. A budem si musieť 6. dielu. Tak já jdu teda pokračovat tam, kde jsme v minulém díle u Jokera skončili. A to jsme skončili přesně tady. Počujem gásta v lode. To mě netrápí momentálně. Tak, jasně. Takže hnědá, nad tím taková světlejší a nad tím tmavší. Jo. Tak. Jinak, já to, říkal to Centřík ve svém videu, takže, ale kdo nesleduje Centříka, což pochybuju, že někdo nesleduje Centříka, tak zakládá se nový server Recruitment Craft. No, to bude pre dalších ľudí, ktorí sa nedostali na Let's and Play a môžete sa tam prihlásiť, tiež, keď natáčate.
Pravda, že u Teora na webovej stránke nájdete jeho e-mail, ktorý môžete ho bombardovať s tými jeho e-maily. Právě. Tak. Co jsem tak slyšel, tak už tam je kolik? 5? 6? Neviem, minul som sa tam len tak náhodne pripojil a bol tam Grixan. Jo? Já vím, no, že Grixan to. Že Grixan nám vlastně jakoby to. Tam. No. A prej se víc angažuje než na Recordance Play. Že mu tam prej to hodil nějakého kámoše a díky tomu právě to. Váci natáčia? No, že se více angažuje o ten YouTube a prostě, že chtěl dělat webovku a podobně. To nevím. Že chtěl dělat webovky a... Takže asi to je pro něj lepší než Recordance Play. Tak on, když tam má svého kámoše, tak zase to chápu. Však to. To je taky dobrý, já vypustím lávu na to, na Ice a byly 2. Počkáš mi trocha toho bieleho koja? Jaký? Ten bílej, že? Bielej. Potrebujem si to niečo tam dorobiť, aby sa mi to sedelo to tu. Tak, takto. Ježiš, perfekcionista. Ešte mi hoď. Toto tu dorob tak vlastne. Aby som tam mohol spraviť... Takové? No, aby som tam mohol dať to hnedé drevo. Či čírne. Ja viem, že to znie rasisticky. No, tady je známý rasismus na tomto serveru. Jo, mám. Tak. Takhle ne? Jo. Výborně. Jak potom uděláš tady dolů ten sešup? To spravím voľako. Jak som to spravil hentam. To je ďalšie ten, čo som zešupoval. Toto je není jediný zešup, to budem ešte len sa hrať potom, keď sa dostaneme k tým hlavným. Čo sú tam tým schody. To by som mohol použiť aj a vlastně náš to se napojuje i to, ne? Naše cesta vlastně vede i k někomu jinému, ne? K Glariusovi tu. No. Takže s ním se taky budeme muset. Já jsem umělec. Co jsi spravil? Trošku se mi pomíchaly barvičky, nebo ne? Ne, nepomíchal. Ne, nepomíchali sa ti. Dobrý, jsem se trošku to zamotal, v pohodě. Tak. Proč se nemůžeme napojit k tomu, to je podle mě ta Hestie, myslím. To je podle mě Hestie. Hestie, anebo Ranger. Hestie a tuto dole má Ranger. Tam má Ranger hen tam. Ale oni mi to zakazujú, ja som sa chcel pôvodne napojiť, ale tak nemôžem, lebo... A tuto si musím spraviť dvere, lebo tu mám skrátku k Wolfixovi. Je to pravda, no. Takže tak. Tam mám skrátečku. Nechce sa mi. No to budu taky používat. Tu skrátečku, až budeme trojit Michálka. Nechce sa mi to ešte chodiť od spawnu k ním až, keď mám skrátku pomaly. No to je pravda, no. Jinak, můj hlas by měl být o trošičku kvalitnější, protože jsem si pořídil takový pop filtr, který, nevím, jako, je to takový ten, jenom jak míváte na těch starých mikrofonech, takovou tu kuličku, co jsem kdysi strašně rád kousal, ano, jsem hygienický. A právě, že takovouhle jsem si koupil akorát v XXL, aby mi to bylo to na ten Behringer. A jak pán to ještě daleko? Asi ještě hodně daleko co. To bude na několik to. Ale však najdlhšia cesta tuším jaká môže byť, ja som ju schytal. No. Ale jsem rád, že takhle to, že ji máme společnou, protože kdybych to měl dělat jako sám, tak je to také normálne. Tak to je prostě to. Pozor, to nikdy nedodělám. Môže mi tu padneš do lavy.
Vlastne padol by si na Wallfixov, tuším, tunel. Už ne, to. A Fire Protection opravdu nemám. Ja mám pre istotu. Po poslednom, čo som sa tu utopil v Neteri, v lave. Já ještě ne. Já se budu asi Fire Protection až když se utopím. Však to. Neviem čo sú, hento je tuším tá cestička do tých branch mineov verejných. Ktoré stával Michal, tuším s Wolfom. Neviem by si. Michalův nápad. Michalov nápad. Aj tak mu tam nikto tuším nechodí. Já mám své branch miny. A ja. Ne, tento tu nemôžem nechať hlad je drahý. Kurník, čo to tu je nade mnou? Takto. Tak. Tady jsem ti nechal pro ty dveře, jo, aby... Ja. No. Ale já doma, když jdu k Wolftixovi, tak já radši, než abych hledal nějaký portál, tak jdu jen pěšou jdem přes spawn. Ja. Protože já to mám celkem, nebo nemám to celkem blízko, ale znám tu cestu. Však aj ja ju znám, ale tak je to jedna cesta vlastne k Wolfixovi. No, právě. Oni aj idem hore, šťou. Takže tak. Toto ideme odkopávať, takže si priprav krompáčik a ideme. Krompáčik. Už trpazlíci jdou. Raz to na trpazlíkov tu budeme. Tak. Čo to je pigmen? Jo, takže jdu tu stranu, ok. Už vediem Wolfixovú cestu, takže ešte kúsek tu máme. Potom to bude najhoršie hen tam na tých schodoch skopávať. A otočiť furt. Ukaž, já se podívám tak. To jsou schody, jo? No, k Wolfixovi už. Ne, Varusovi CZ. Jsou celkem blízko. Však to. A ty schody budou zajímavý. No však to. Džouknu na tam, no. A tu tady se jde vlastně na ten spawn. Tých sa najviac bojím. Lebo to je najtakšie, čo No. bude. Aj som ako spravil ty schody tam. Jako bude to teoreticky nejlehčí, ale zároveň i nejtěžší. Nejtěžší na přemýšlení, nejlehčí na vlastně na realizaci. Protože jako to je to jednoduchá, probíhám? Dobrý. Protože to je celkem jednoduché jako to tam zavést. Ale spíš ten design. Však to. Ten vrch najhorší bude ten strop. Môže mi povedať toto čo je? Niekto? Nevadí, mne to je jedno, aj tak to zakryjeme slabami, takže čo. Právě. Tak. Tady ještě nemáš let, takže já ti tady to asi nechám. No, jako jo, blížíme se, ale bohužel ne tolik. A tak, pomaly a isto sa blížime. Cíli. Pomalu. Ale jistě. Jako jo. Měl by se potom s námi už i podívat na to Varius, když je to i jeho cesta, takže... Je mi to jedno, Milo mi to zabarikadoval. Snímam Milo mi celú tú cestu zabarikadoval hento a Šťu je tuším tiež zabarikadovaný, idem to kúknúť. Sa mi zdá byť. A měl bys na tom podívat teoreticky. Když je to i jeho cesta. Báve, že není až tak. Čo tu má? Ale je to i jeho. No tu z toho skoro nič nemá. Tak čo? K čomu by sa podíval? Však, lebo však neviem. Mal by som si vyrobiť ďalší krafťák. Veď máš, taky jich máš málo. No. Na každom úseku musí mať jeden. Právě. Tak. Slody. To já jedu. Jo, tady už jsou ty schody. No tak. To bude zajímavý. Tady je Michalův portál. Tuším. Michal?
Ne. No je to nikoho, jen ten. Ten žebřík mi něco připomíná. To není ten, čo je nad... čo to jde nad peklo? To není ten žebřík? Já nevím, hele. Čo máte tu dieru nad bedrokom? Ne. To ne. To vede někam nahoru. To je nad bedrockem. Nevím. Se tam skvěle někdy ten portál aktivuje. Jen tak zajímavost. Ale nedarek. No jo. Ještě, že tu nebyla láva. Práve som to chcel povedať. Ešte, že tá nebola lava. Bože, malo by si skápal. No, bylo celkem pěkný překvapení. Surprise. Kde je bognutý ta neberek. Pekno. Ono už sme neprekročili limit. Počkaj! Nemáš tam cestu. To je v pohodě, to jsem věděl. Shiftuješ. Shiftuju. Jak je, že naša cesta široká? 4? Aha, tak Jo, D1, to je 4. D1, Bratislava, Trenčín. Alebo tak nejak ide to. Trenčín, Plzeň. Z Bratislavy. Česká republika, Viedeň, alebo... Viedeň. Koľkože mám? 4 mám? Širokú tú cestu. Jo. Tak, Varusy, sorry. Ti poškodím trocha tvoj múr nárekov. Natan, tú cedulku si budem musieť zničiť, Natane. Lebo chcem poslať. To mi neuděláš. Padlo mi to dole. Tak to ne, tak to už nebudeme kamarádi. Jsem mi zničil cedulku. Já si pořád bouchám sluchátkama o mikrofon, tyjo. To sa nedá. Hazardujem so životom na hlavu. Ja parkourista. Normálne, že. Ty kokos, jeden slov mi vysáva. Jako jo, není to zase takto. Ale asi se budeme muset přizpůsobit té cestě 2 široký. Čo? No, protože budeme muset být cesta 2 široký, že jo? Nebude. Ale bude. A nebude. A nebude, nevidíš, že už robím D1 dolej. To jo, ale potom odvaruju se, bude potom to. Moja D1 sa nebude rušiť. Ale bude. 4 schody do rádku. To jsem zvědavej, jak to vyvedeš, tyjo. To som aj ja zvedavý. Já to zatím to. Děkuji na to, že na tebe kašleme. Já teda zatím dám tu stěnu. Tak. No. Když je to tak to musí být takhle. A tudíž to musí být takhle. Takhle. Jo. Tak. Už jsem na to zase přišel. Hop. Ty vole, to bude to? To ani není možný. Čo? To bude to hodně velký. To se nám sem nenapasuje. No, to máš ten coin, ten mi zavádza jeden inventář.
Krafťák, zas. No, ale jo. Jak, znát to jak zvládnem. A bylo jak se sakra ten sešup, až bude takhle dolů, ta střecha. Nevím, no. To už budem robiť za kameru, tým sa budem musieť vyplat, neviem koľko. To bude na dlouho. Každopádně natáčíme cca 10 minut. No tak pohodě. Cca. Takže to dáme nějakých 25 minut, ne? Asi ano, však sme dorobili vlastne skoro celé to už. Nebo neuděláme to na čas, uděláme to normálně to, dokud už to neurobíme takhle, nahoru, bez střechy teda, nebo bez toho přístřešku. Tak. Já sa s tým pohrám, neboj sa. Bojím se o tvoje nervy, teda spíše. Nemusíš sa brát, ja mám pevné nervy. Pigma naštvaný? Ne, není dobrý. A kebyže je, tak invisibility funguje. Na nich. Takhle. Jo. Zatiaľ to vychádza. Jako to takhle. Jasně. Už jsem na to kápl. Bacha ta láva, jo? Tam. Za. No, před tebou, tamhle. A? Hej, pigmen na hento na slepici. To som... Hej. Ešte, že to natáčam. Tak to chci také vidět. Hej, já vím, že to... Já vím, že to funguje. Počkat. Čo vymýšľaš? Nie, to jsem nechtěl. Prkínko. Ty si blázen. Za tebou. Tohle si... Ty si blázen. Nie. Uchyla si. No jasně, střílej do mě, tyjo. Já jsem chtěl jít tu slepici. Bych jí postrčil do lávy. Nevadí. Odkiaľ padajú pre boha, ty si blázny. Tak jsme se poučili, že nejdeš ťochnout do slepice, když na pigmenovi. Čume si na... Aha, Michal. Michal se odpojil. Dobré, Pigmen, ty jsi hodnej? No ty jsi hodnej. Šikulka. Aspoň někdo je hodnej. Vidí Joker. Mám. Znovu Pavel meč. OK. Sharpness, buffer, aspekty. Pozor! Ty vole. Máme šťouchli do lávy. Že koľko som nazval. Budem to musieť viesť. Toto celé sklepeme potom. Kurňa. Malý hajfí si dovolil. Ajaj. Brezové drevo mi došlo. Nevadí. Aj. To vadí, lebo sa nemáme jak dostať hore pomaly. Asi mu to padlo. Jemu pořád. Niečo padá. To už je u něho normální. Jemu něco padá. Sanitka išla akurát okolo nás. To já jsem neslyšel, to v podě. No, ona blikovala. Ona som videl modré svetlo, tak vedel som, že to už je sanitka. Asi niekto dostal infarkt. To já brzo dostanem z tohoto nedrmetra, protože už to... Tak, já jsem měl... Tak já nevím. Takže to pevně zbíhá... Ne, to budeme muset posunúť celé.
Pode mnou se zbíhají davy fanoušků, dělkých fanoušků. Tak. Au. My jsme tam měli málo jaru, tak to nefunguje. Ne, na to ne. Na to ne. Mati, vypadni. Mati, vypadni. No, já jsem to viděl. Mati. No. Já to natáčam. Já to natáčam. No tak nebreč hlavně. Ty vole. Prostě videa musí volat. Hajzlem mrmavej. 25. minuta. To si budu pamatovat. Já to myslím, že by nemal být počut. Keď tak. 4. Tuto mi vychádzajú 3. Tam ide Pigman, fanoušik. Tuto tento koleskop. Tento? No počkaj. Tuto sa to bude napájať, tuto pôjdu takto schody. Takže... Idem preto skúsiť brezové drevo. Alebo skôr vlastne dorobím tu ako podlahu. Vlastne do podlahu mám, tak skús dorobiť tie steny tuto. Na bokoch tejto ľavej stene rob. To bylo zajímavý. Protože já vůbec nevím, ako to má být. Normálne to táhaj. Podľa tých schodov. Najlepšie by si to mohol. Prečo? Tak ti to bude... No, takhle to bude. A basta fidly. No, musí to takhle být, protože jinak to nepůjde. No, jinak to nepůjde, Joker. Než takhle. No ja myslím, počkej. Asi to zarovno tých schodov spravil. Tu to musí být ještě jedno. Tak. Tak. Ty vado, no ne. No, takhle. No ne, keď dojdu... Přesně tak. Tady bude ten led, takhle dolů. Led nebudem dávať, tuto budú čisté schody, idem skúsiť. Toto. Jinak by to takhle mohlo být, ne? Takhle. Přesně tak. Jaký máme čas? Stopol si to? Čas máme 28 minut. Tak já si myslím, že to můžeme ukončit. Asi áno, však toto robíme za kameru teda. Tak kde to ukončíme? Takže máme právě 28 minut, jak jste asi možná slyšeli. Takže já se s vámi učím i s Jokerem, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanech like, odběr, sdílej a zase čau. Čaute.